12. v etapě, 9. celkově. Co zatím vším dnes je? No, dneska to byla náročná etapa hrozně. 5 nebo 7 kilometrů před cílem, najednou taká rána, jsem tam namotal nějaký bordel v té poušti, drát, mi to propíchlo kolo, tady jedno mi to protrhlo a jedno jsem zalepil, teda abych vůbec dojel, protože jsem přijel do cíle, obě zadní kola prázdný a hrůza. Neměním motor. Už mu prostě nevěřím a prostě i za cenu toho, že ten náhradní motor je prakticky sériovej, no, tak ale je lepší dojet, než skončit na motor někde. Takže měníme motor. Co se stalo? Nevím. Nevím, co se stalo, no. Chladící vodu mi to vyhazuje ven, teď mi to tamhle přepadem vyhazuje i olej, jo. Takže ty zvuky jsou takový špatný, takže si myslím, že už je dost načlej na výměnu. Navigace bez problémů dneska. Dneska prakticky jsem ani nezabloudil, ale ještě se vrátím k tomu terénu. Jsme jeli hroznýma terénama. kameny a takový, ne taky malý, ale prostě jako skály, jo. Skály mezi písek, skála, písek, jo. To si neumíte představit ani, ale to bylo šílený. Asi 20 kilometrů v těch kamenech je, to je síla. No, už to cítí čelo, že prostě za sebou mám ty 4 etapy, tak musím si dát sprchu a nějak se zrelaxovat na zítra a hlavně, aby jsme připravili Dakinu. Tak zdravím všechny fanoušky v České republice, děkuju za podporu.